Heyo, já jsem Šedra, vítejte zpět u Pokémon TCG Online, kde se dosekávám s nejrůznějšíma kartama a teď, když už jich mám konečně víc, tak bychom se taky mohli podívat na nějaký rozumný balík, jo, protože to, co teď mám ve své kolekci, tak není nějak extra moc rozumný a mám tím na mysli tohle. Nikdy nedoporučuji si tohle pořizovat. Ne. Netestuj to, já vím, že to je hrozný. Ne, dostaň je odsuď, konsít, ano, GG. Ty karty, ok, dobrý. Tohle je hrozný balík, jak se na ně podívám, bokem, že ok, jo. Slabý Pokémoni, těžko aktivovatelný, nevyrovnaný balík, hromada Pokémonů, co nemají evoluci, tady ten nejsilnější karta z celého balíku a to už o něčem říká. Aha. Jo. A potom teda mám tohle, a což je docela fajn, potom mám tohle, nedoporučuji absolutně, když si tady to pořizovat, já jsem si to pořídil z toho důvodu, že tam je Porygon 2, mimochodem, proč jsem si pořídil ten druhý balík, protože tady je tohle, Hone Edge, a toho jsem chtěl vyzkoušet, protože mám takovýho toho frajera s full swipem a říkal jsem si, že by to mohl být dobrý balík, není to dobrý balík. Takže, teďkon, na co jich se chtěl podívat, tak je tady ten balík. Burning Energy jsem to nazval a naházal jsem do toho hromadu karet z těch teda, který v ten okamžik mám a který teda mám přístupný. Já jich nemám tolik, ale ty, který jsem otevřel, tak jsou tam celkem znát. Konkrétně, 3x Torchic. Jo, tady ten borec diskartuje energii tím prvním útokem a může útočit 2x. Lízne dvě karty, zatočí po druhý, když mám energii, lízne další dvě karty. Tajtím způsobem, plus teda ještě dalšíma způsobama, já dostávám do svého hrobu energie, ohnivý. A třeba ještě pomocí tady Burning Crawl, když skatnete 4 karty z vrchu, pokud jsou tam energie, tak tady to ji rovnou připevní. Yep. A potom teda, mám tam tady toho frajera, který bere ty energie z hrobu, a za jednu energii a připevní je na 2 mý benchnutý pokémony. Takže to je první způsob, jak využívám toho, že teda moje energie jsou v hrobu. A potom další způsob, no, možná, že to bude jediný způsob, pravdě. Ale funguje to. Další způsob, teda jak já potom využívám toho, že mám energie, tak je tohle. A kde já spálím ohnivou energii a dostanu za to dvě karty. Stejný efekt, jako má Torchic a tohle vypadá docela jako dobrý kombo. Jsem si říkal, že bych to tam mohl švihnout. Kromě toho, další karta, která teda využívá toho, že já mám karty v mý discard pile, je, já tomu budu říkat hrob. Prostě je to hrob. Yep. Odkud mám ten výraz hrob? Pravděpodobně z Yugia. Je to hrob prostě. To je tohle. Blacksmith dokáže vytáhnout 2 ohnivý energie a připevnit je na jednoho mýho benchnutýho pokémona, který je ohnivý. Proto co je tady ten balík je ohnivý. Asi to není nejlepší nápad dělat celý balík ohně, hlavně když váš Pokémon má vodní výkres a vodní výkres, tak jako je vás potom ty vodní deky úplně rozsekají. A doufejme, že žádný v této epizodě nepotkáme. Tak, teď bych asi mohl doprojet zbytek těch karet, co tady používám. A jednak tady mám NTM, který teda za 2 energie dělá 20 plus 20 za každého benchnutýho soupeřova Pokémona. Mám tam tady toho Ferreira, ten je tam jenom protože vypadá dost dobře, dají se na něj dát 2 věci a proto žádný věci nehraju, toho vůbec nevyužíváme. A jinak teda ten první útok je docela dobrý, za 2 energie 30, v dalším kole redukujete 30 damage, flip, a tady ten útok za 130 celkem docela dobrý. Za 4 energie celkem fajn. Potom tam mám Delphox, která teda je tam hlavně kvůli abilitě, ale já jsem koukal dokonce i na nějaký další balík, který se teda dá pořídit. A v něm jsem viděl další Delphox a ta vypadala dost dobře. Teď nejsem si úplně přesně jistý, který to byl. Který to byl? Když jsi měl tipnout, který to byl? Že by to byl tady ten? Ukaž to. Nope, to je psychicko-elektrický. Že byl to byl tenhle? Jo, ok, tak je to tenhle. Sky Guardian se to jmenuje.
Tady je Delphox, která je taky dost dobrá, protože za každou energii, která je ve hře připevněná na Pokémona, je jedno na kterém Pokémonu, tak z toho má extrémní sílu. Takže tady ten útok ve finále může dělat třeba 260. Úplně v pohodě. Takže to je další docela dobrý Pokémon, ten první útok je taky hodně hustý. Za jednu energii 40 damage, soupeřův aktivní Pokémon je teďka uspanej. Hodí si mincí, je uspanej, nedělá nic v to kolo. Moc dobrý, ne? Já si taky myslím. Takže tady to je asi kandidát, teda druhý, na který bych asi doporučil na to si pořídit. Ten první by asi byl tady ten deck. A ten už mám vzhledem k tomu, a vzhledem k tomu, že tady to doporučil, tak se to rovnou pořídím. GG, mám to v kolekci a právě první to potom vylepší ten balík, co teďkon mám udělaný. Každopádně já ho teďkon teda nějak extra vylepšovat nebudu. Já jenom teda dokouknu, co tam všechno je. A je tam ten Delphox, je tam Moltres, hromada energie, tady to může dělat až 120 damage, 20 si dáte do sebe. Máte tam Blaziken, Flamethrower za 130, diskátnete energii. A pokud to je tahle energie, tak se vám vrátí zpátky na toho Pokémona. To je dost dobrý kombo s ohnivými Pokémonama, protože ty občas teda diskartujou energie, jak tady to je dobrý kombo, jak si to vrátit. Já myslím, že tam mám jenom Blazikena, já jsem katnul docela dost těch ohnivých Pokémonů, co diskartovali energie, a proto tady teda mám v celém balíku jenom 3, na které mám teda 4 dvojitý, to je maximum, a potom 14 tady těch. A což je možná trochu moc, ale já k tomu teda ještě mám tohle Professor Slater, takže je dost možný, že já si jsem schopný vytáhnout všechny energie z balíku, aniž bych se dolízal třeba do druhé třetiny. Takže teď tím způsobem teda a já potom a získám energie, potom je spálím, dostanu za to karty. Takový je plán. Jakmile mám spálený energie, vrátím je zpátky rovnou na Pokémona a Pokémon je znovu využívá. Jo, a proto tady teda nemám tolik card drawu, ale místo toho teda tady mám supportery Bridget, ta dává busy Pokémony na střínačku, voli, a ten evoltuje, Evosoda, ty evoltuje, a kdybych měl víc Evosody, tak tady voli není vůbec, a potom nějaký trik nakonec, tak je Muscle Band a Ultra Bally. Jo no, protože když vyhazujete tolik energie a lížete tolik karet, tak jednou za čas teda máte plnou ruku a chcete něco vyhodit, tak to je ten způsob. Tak, jinak používám tady tu minci. Dej mi detail na minci, žádný detail, sakra, ok. A počkej, já si dám detail. Dobrý detail! Tady tu minci používám. A tady ten cardbox a pravděpodobně bych mohl používat tohle, že jo. To je ono, to je ten balík, tak. A teď ho pojďme vyzkoušet do versusu. Kde jsem zrovna teďko na 335, tak doufejme, že nenajdeme vodní balík a bude to perfektní. Kde je to? Oh, Fiery, ho, easy. Easy kill, ne? Easy, že jo, určitě. Dej mi hlavu. Oh, prohrál flipcoin, ok. Kdo začíná? Začíná soupeř. Já myslím, že s tím balíkem vždycky chci, aby začínal soupeř, protože já potom využívám toho prvního útoku. Protože točikové potom jsou schopní zacyklit hodně karet. A zrychlit teda ten start. Co je to? Je to Gardevoir X. Pokud máme stejné množství energie, tady to dělá stovku, ten druhý útok diskartuje energii z tady toho Pokémona, dobrá. Jinak Rajkova za X na střínačce, dává o 50 damage víc do Pokémonu X. Tak, moje kolo. Yeah. Velký výběr, co budeme dělat, já bych to jako viděl, že tady připevníme energii a ukončíme kolo. A to je celý. Jo no, ideálně bych asi chtěl vidět tu zemi, která zacyklí pod to mý karty. To by bylo celkem docela dobrý. OK. To je fajn.
Asi bych normálně mohl použít ten tu za 30, on by potom dalším kole, kdyby použil ten první útok, tak mě dá za 70, takže mě zbyde 30 životů. Kolo na to já můžu dát ten útok za 130. Zní to jako plán? První útok dává 30, druhý útok dává 130, to nestačí, takže použijeme tohle. Zní to jako dobrý plán. Budu tomu věřit. Dobrý ente, dobrý, ok. Máme doufat, že neumí počítat, nebo že si nečte karty, jako jich lidí je tady hodně. Tak schválně. Podívej, stejný množství energií, to udělá za 100, ne? Sakra. A sakra, má plán, vyhoď tu energii. Cože, co to bylo? Cože, jak to? Jo, protože nemáme stejný množství energie. Rip. Ok. Dobrý humor. To je noob, tyjo. Proč nepoužil ten druhý útok? Dobrá otázka. No já si asi na ní přijávat energii nebudu. Já ho donutím použít ten druhý útok. Jop. Hej mu flame screen. To je ono, zapades. Zpátky na to, na tyhle životy. Tak. Teorie je, že tady tím mě nedokáže zabít. Uvidíme, jaká bude praxe. Praxe bude, že našel tu mega evoluci a udělal nějaký velký kombo. OK. Energie na benchnutýho Pokémona. A dál. Lumius Blast za 90. Oh baby. Tak, já to vidím. Na heat tackle. Prosím, nezabij se. Oh, yeeej. To je ono, dej mi karty. Celá dobrý. Snad tím vytáhneme 3 basic pokémony. Takže plán je najít v mým balíku Torčika, vyvinout ho, takže najdem dva pro jistotu, kdyby náhodou něco špatného se mu stalo. Vyvinem ho, tady ten borec na ní nahodí energii, která bude tady odsaď. A potom ho vyvinem po druhý, tohle po druhý. A potom přejdeme na ty flamethrowery za 130. Jinak ten třetí Pokémon, který ho vytáhnu, pravděpodobně bude taky Volcarion. Tady to. Co on tam dělá? Tam machruje. Vyberu si trainera, ok, vybral si trainera, našel si energie, výborně, ok, našel si Pokémona, co to je? Ukaž to. Gardevoir, ok. To je to sama. Akorát má jiný obrázek. Ok. Machry za 120, proč ne? A pojďme, combo bombo. A ty a kde je ten třetí? Koho chci? Mám někoho, kdo dokáže vydržet ten útok? Myslím, že ne, že jo? OK. Tady to je má největší pravděpodobnost. Takže plán je takovej. Staň tím připevním dvě energie. Co k tomu, že nemám nic jiného, jak připevním tohle. A jdeme připevňovat. Sem. A sem. Tak, už akorát přečkat jenom dvě kola, bude to fajn. To je tohle. Snubble, ha! Takovej lamer. OK. Druhý pokus Omega evoluci. Schválně si to vyjde tentokrát. A? Ještě jedna Gardevoir X, kdyby náhodou. To je to samý zase. 120 ještě žije, nice. Tak, evoluce na tohle. Mám v hrubě nějaký energie? Nope. Dobrá.
Myslím, že ten flamethrower je jedna ohnivá a potom jakákoliv. Že bych to viděl, že tady to na něj hodíme v tajtom kole. Jo. Jdeš do něj. Tak. Ideální životy. Připravený na útok za 130. Okej. Okay. Jsem docela zvědavý na tu jeho mega evoluci pro tu Gardevoir. Tam furt sakuje, ty už má druhou, která má ten mega ring. Nebo mega link. Jdeme to, spirit link to asi bude, ale mega link zní dobře. Jak to vypadá? 13 karet ještě zbývá. 60. To ještě nenašel? A sakra. Heal 30? Ouu, oh, tupé kazí plány. To je konec světa. Tam by se nevylízal, než skončíme. Okej. Okay. Už mu zbývá jenom 12 karet. Už mu zbývá jenom 11 karet, jestli něco najde. OK. Použij ještě tohle. To bude 9 karet. Stačí přečkat jenom pár kol, tyho třeba vyhraju jenom na to, že si dolíže balík. No jo, podívej ho. Najdi si ty dvě energie. No, paráda. 9 karet. Easy game. Ještě si vrať tajto do ruky, ty jo, analýzí si další karty. Je, ono. Tak, viděl bych to na to, že tam hníme tohle. Okej. Okay. Pojď mi Evo Soda. Je, ono. A tady to asi si nechám, protože nemám žádnou energii, kterou bych mohl vyhodit. A to si asi nechám, protože na tom torčíku by to asi nic nedělalo. A jdeme ho kopat. To je ono. Dávaj tu ohnivu. Ta nebude potřeba. Či tak ho blaze kicknem. Ukaž to. Žádná mega evoluce tady není, jako, hele. Musíš to mít v balíku, jestli jsi to ještě nenašel. A tohle je dobrá karta, tu mám taky. Tak pojď. Rozjeď to do mě, kámo. Pojď do mě a tě po mně. Chvíli napětí. Extrémní napětí. A N zamíchává karty. Dobrá. Čtyři karty pro mě, čtyři karty pro tebe. Skoro to sami. OK. OK. Osm karet zbývá. Aha. A dál. OK, kůjde za 30. Joink. Proč mu ničíš tu energii, když ho zabiješ? Já taky nevím. Ale je po něm. Proč mu dáváš ten blaze kick, tyjo? Proč mu dáš ten blaze kick? Aspoň nemusíš vyhazovat tu energii. Takový facepalm, ty. Proč si vyhazuješ tu energii? Pane bože, co to dělá? Co to dělá? To je noob! Okay. A je určitě strategie, teď on jako musí použít ten druhý útok, tomu aby tady to vyřadil. To je strategie, to je strategie. Teď
Teď mám jedno, dvě ohnivé energie. Myslím, že tady to připlňuje basic. Ne, dvě ohnivé. Mě zajímá, jestli se tady to počítá jako ohniva. Mohlo by. Českanec bývá. Ok, tu zastarovat se. Tady to připevňuje jenom basicy, že jo? Se hnedkon dozvíme. Okej. To vypadá dobře. Víc motresů. Víc motresů, zabírá víc místa na benchi. Tak. A už to power heatuje. Jednu sem, jednu sem. Nice. Jo, vypadá to docela dobře, tyjo. Na to, že jsem sundal jenom dva pokémony, tak to docela v pohodě vyhrávám. Pozor, pozor. Kdo to bude? Je to Moltres. Rip Moltres. OK. Nevěříme v sílu karet, takže si musím nalízat ty karty sám. A jak přesně si najížu ty karty, když nemám ty basic, nic se nestalo. To byl jenom trik, jak si hodit tu energii do hrobu, ne přece. To je jasný, to je jasný. Že jo, to byl akorát trik, abych ho zmatl, aby nevěděl, že mám energii, to je jasný. Tohle dělá 80, že jo. To nebude stačit. Ideálně bych chtěl dostat tohle do hry. S třema energiema za 110. Se 4 energiema za 130. To je to, co potřebuji. OK. Ještě tam je pořád. Jdeme tohle sem. Já sice k tomu nemám toho druhého frajera, ale tomu neví. A evidentně to nevytahuje tady tu energii. Dobrá. A konečně Mega Gardevoir. Třicetkrát tolik, kolik má připevněno energii ke všem svým pokémonům. Žádný útok, co to bylo? Jo, ono to je za 3. Rip. OK. Tak to vypadá jako easy hra, kolik má životu? 210, OK. Jinými slovy 130. Dobrá. OK. A jedna energie je v hrobě. Dobrá. Hodím tam tohle. Pozor, teď to kombo. To půjde. Tohle házím do hry. Tady s tím dávám retreat. Zahazuju dvě energie do hrobu. Šíň! Počkat, to je dobrý, ne? Tady, OK. Já jsem myslel, že jsou to, dobrý, v pohodě. Zabij ho. Oh god, já už jsem myslel, že jsem
že to připevňuje jenom na Pokémona, co je na benchi. Wow. OK. Dej mi ten jeden coin, já si ho zasloužím. To je ono. OK. OK. Dobrá hra, já si taky myslím, jo. Skvělej balík, jo no. Hlavně, když to s ním ujíte. To jsem ten, kdo ho poskládal. Dáme další hru. Ohnivý a travní. Výhoda. Já aspoň možná výhoda. A? Já mám první útok. Tak teď to bylo zahřívací kolo, teď to úplně v pohodě. Jak to vidím? Vidím to, že tam hodím tohle. Jap, vždycky. Tady to potřeba nejdřív vyvinout. Teď to bude easy. Jsem úplně roztažený, to protažený. Easy game. Co to je? Je to Charizard X za 180 životama. Tady je Shaymin X se 110 životama. Už to tam rakví, jo. Ach jo. Tohle je taky X? To je taky X, no jistě. Proč ne? To je skoro stejná ruka, možná ještě lepší. Thanks. OK. Tady to vytahuje energie. Roz dva. Dobrá. To házím sem. Tady to házím sem. Tady to aktivuju. Jedna energie v hrobě. Dobrý, tady to švihne na pole. Tady to když tak můžu připevnit na něj a bude útočit za stovku. A nezní jako špatný plán. Sem. Tady to tam. Si vytáhnu další energie. Joink. Větší pravděpodobnost, že si vytáhnu nějakou evoluci k tady těm dvou, potom přes Ultra Ball si vytáhnu druhou. A jdeme! Zastro Charizarda, easy game! Takhle to má vypadat. Ještě jsem mohl udělat lepší frajeřinku, že bych si vytáhl ještě energie navíc, že jo. Ale myslím, že to nebude třeba. Dobrá. A vidím to riskát energii. Začátek. Dobrá. Máme tohle. Asi bych to viděl na to, že si zahodil další energii. A GG! No. Podívej ho tu! Jsem měl zahřívací kolo a teď už to tam jenom práskám jednu za druhou. Yeah. Takhle jak by měl fungovat tady ten balík. A s tímhle myslím, že bychom taky mohli ukončit tady tu epizodu, takže pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Jinak, dej mi těch 25 korun. A tady ten ticket. Nazdár!